Dobrý den, vážení a milí přátelé, máme tady princeznu Nahrášku, krásného tygříčka srdíčkového, který má dvě vrstvy pelíšku od vodných tet a moc si to užívá. Je to pan doktůrek, krásný kocourek, který, troufám si říct, se má velmi, velmi dobře a doufejme, že se bude mít dlouho dobře a že tady s námi bude ještě hodně dlouho, protože on je úžasný kluk. Úplně nejlepší, kdyby si kocourka samozřejmě někdo vzal, jenže on už je to takový pacient, zároveň je doktor a zároveň je potřeba, aby hlídal svůj zdravotní stav, protože je to chlapeček, který má ledviny, jakoby sice už se mu ty ledvinové hodnoty snížily, ale má je tam hraniční anebo zvýšené a tak dále a už je to starší chlapík. Přišel do útulku s obrovskou ránou v oblasti krku. Museli jsme do útulku povolávat paní doktorku. Měl vysokánské ledvinové hodnoty, tělíčko vyhublé. Ránu bylo potřeba ošetřit. Takový ty uhnilý kusy, vlastně, které tam byly okolo, tak bylo potřeba nutné vlastně začistit, odstranit a tak dále. Takže dostal infusku, do narkózy nemohl, takže byl lehce zasedován a paní doktorka tu ránu ošetřila. V rámci oslabení, když to těličko je hodně, hodně vlastně zatížený, tak se přidává jedna záležitost ke druhé a to se taky stalo v případě nádherného tygříčka. Řešili jsme dlouhodobě střevní bakteriální potíže, vymizelou střevní mikroflóru. Trvalo opravdu téměř rok, 3/4 roku, než se vlastně podařilo ty střívka nějakým způsobem srovnat a než jsme mohli změnit vlastně stravu z gastrointestinálu na jinou, na ledvinovou a tak dále. Takže samozřejmě zase pozvolným přimícháváním a bylo to náročný. Řešili jsme i dočasně, že měl k těm ledvinám se mu přidávaly záněty močového měchýře a tak dále. A on bydlí tady na, až se potom časem to těličko srovnalo, teďka vlastně máme zvýšené, nebo občas i jsou tam zvýšené, nebudu říkat, že jsou v pořádku, nejsou, jsou hraniční nebo zvýšené, jsou tam zvýšené ty ledvinové hodnoty, jde o staršího chlapíka, jak jsme zmínili, ale on je šťastný, je spokojený, je úžasný a dělá pana doktora právě proto, že on byl teritoriálním kocourkem. Když přišel, tak opravdu ty ostatní kočičí kamarády nepřijal, nebo jsem tam měl takovou ulítlou záležitost, že na někoho skočil a tak dále. Takže i když jsme ho se snažili začlenit do útulkové kuchyně, pak jsme mu zvolili místečko tady, protože on si nebral servítky. Ale má tady i kamarády, on si třeba zvykl tím, že chodí do hospitalizace Mio, Papkat, tak a na inzulín, a nebo tady byl hospitalizovaný Lojzíček, tak třeba tyhle kamarády dva má, třeba už by byl ve skupině klidnější, ale my to nepokoušíme. Tady má zázemíčko, tady to má rád, tady to hlídá a střídá se na službách vlastně s veterinárními lékaři. Takže tygříček vás všechny velmi zdraví. Mějte se krásně. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.